Dobře, dobře, pojď ještě. Dobře, pojď, pojď. Pojď, dolej, dolej, dolej. Dobrý balón, říkáme. Dobře, pojď za mnou. Pojď tam, Domčo. Ještě, pojď máš. Pojď, pojď. Dobře, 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 dolej. První. Nevzles! Nestraj, nestraj! Bacha na to! Paťo! Pojď, pojď! Nebojíme se! Tak, pojď ještě, pojď! Bacha na to, golma, jde si pro balón! Dobře, Ondro! Pojď, pojď, pojď! A ty za 13! Dobře, dobře. Pánové, a pokryjem to, Páťo. Pojď tam, Domčo, zaber. Pojď zpátky. Dobře, Páťa, dobře. Nevadí, dobře, ale pojď, pojď. Pána, připravte, jo. Už dva minuta. Pojď, dobře, pojď tam. Jde mu to. Pojď. Máte za sebou! Pojďeme, jdeme, pojďte, pojďte! Filipe, musíš! Jo, zaber! Dobře, dobře, pojď ještě, pojď ještě! Dobře, dobře, Honza, dobře, pojď! Díky, bojuj, bojuj! Pojď, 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 dolej, my si dolej, nevím! Pojď, pojď, pojď ještě, pojď! Pojď, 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 máš, máš! Dobře! Nohy, dobře, nohy! Pojď, pojď, jeďte, pánové! Pojď, máme se připravit! Dobře! Ještě! Dobře, nechte to! Dani! Pojď, super, super, pánové. Dobře. Balón, balón, Romane, balón.
Tady máš volno, hele. Už ne, dlouhej. Dani, blíž, běž k němu, blíž. Vrátě si v obsačce. Pojď tam. Pojďte. Dobře. Jdeme z první. Dobře, Míšo. Dobře. Dobře, Flano, dobře. Pánové, ale máme ty balony. Bojuje, moje, kuci ještě. Ale jo, je to faul, jasně, je to pískaný, tak ale co? Tady už nejčí. A jak si zhodí to pískaný, jak se uklidně dělá? Pojď, musíš být. Pojď, Nevadí, vy to toho pojďme. Dobře, Šimi! A jedeme! Slavia! Bacha na to! Hej, na rozehrání! Potačte se! Pojďte! Dobře!